Pampalini se moc těšil a v noci si pustil novýho Predátora. Stejně mu to nedá. Pořád má v hlavě svoje legendární lovecký výpravy. Bojovnice chystá svoje 2 štíty. Ale Pampalini má v hlavě, jak chystá svoje koule v Čalamádě. Ten film je ale parádní, jsem z něj fakt nadšen. Připomnělo mi to, jak se taky někdy těším, až potřísním kudlu a úlovek s ním. Bitva se bytelně rozjíždí a já si vzpomenu, jaký mi bylo posledně vedro. Šahrvátka pokračuje krutejma kreacema. No a mě se honí hlavou, že kolikrát se může člověk rozkrájet na malinký kousíčky a ne něco chytit. Někdy je to prostě disciplína. Film mě bavil. Predátor je pecka, ten nikdy nesklame. Jiný filmy mě často zklamou, ale Predátor rozhodně ne. Lov je někdy taky trochu natáhlej, to je pravda, ale když pak něco přijde, tak ten pocit vítězství za to rozhodně stojí. Tenhle břicháč měl kliku, byl jsem už na odchodu a nechtělo se mi nic dělat. Takže jsem po návratu zbaštil dětem jejich rybičky. Novýho Predátora rozhodně doporučuji. Super snímek. Pampalini Fishing.